Neexistuje žádná náhoda. Jestliže čekáte, že vám osud zavleče do života náhody, které vás učiní šťastným a úspěšným, pak jen marníte čas, nebo žádná náhoda neexistuje. Náš život je výsledkem předcházejících událostí a naše budoucnost není ničím jiným než výsledkem předcházejícího programování. Žádné naše reakce nejsou čistě náhodné nebo automatické. Zdánlivě neuvědomělé reakce jsou jen odstartováním programu, který jsme si předtím uložili do paměti. Přesně jako automatická reakce šlápnout na brzdu auta, když se před námi rozsvítí červené světlo na semaforu. Nic se neděje bezdůvodně a žádný výsledek v našem životě není náhodná událost. Náš mozek je vynikající počítač. To, co nám chybí, abychom tento počítač optimálně využívali, je správný návod k použití. Naše podvědomí disponuje energií a schopnostmi, které nás můžou dovést ke každému vysněnému cíli. Jen nevědomost, pohodlnost a strach nás od toho oddalují. Veškerá omezení v našem životě si vytváříme sami. Hranice úspěchu nejsou vymezeny, pokud si je sami nepostavíte. Nic není ve skutečnosti ztraceno. Pokud se sami nevzdáte a neřeknete si je to váji. Žádný problém není neřešitelný až do toho okamžiku, kdy se sami vzdáte práce na jeho řešení. První krok je jasné poznání, že neexistuje žádná náhoda, žádný osud, který by se nedal změnit. Žádná nevyhnutelná karma, žádná předepsaná životní cesta, žádné předem určené trápení, ale poznání že život není nic jiného než výsledek našeho myšlení a chování. Štěstí je spojení připravenosti a možnosti. Do vašeho života mohou vstoupit i nejnádhernější možnosti, ale jestliže na to nejste připraveni, tedy nejste na programování, abyste je využili, tyto šance neuvidíte a samozřejmě nedosáhnete žádného úspěchu. Mnoho lidí je v různých životních oblastech úspěšných jen proto, že byli ve správnou dobu připraveni využít šanci, kterou jim život nabídl. Kolik z vás si nyní řekne, jo, kdybych tehdy udělal to nebo ono, vypadal by dnes můj život jinak. Ale proč se zabývat minulostí? Ať to zkoušíme, jak chceme, minulost změnit nemůžeme. Stojí nás to jen zbytečný čas a námahu zaobírat se situacemi, které nemůžeme ovlivnit. Neexistuje žádný důvod dělat si sám výčitky a obviňovat se. A vůbec neexistuje důvod oslabovat se sebelítostí a tím promarnit ještě více času. Čas je drahý, nesmíme jej ztrácet nebo jim plítvat jen proto, že se zabýváme chybami minulosti. Každá minuta, kterou promarníme neužitečným hloubáním, nám bude v našem životě chybět. Starejte se tedy o to, aby se chyby minulosti neopakovaly a zabráníte tomu, aby minulost ovlivňovala vaši budoucnost. Lidé se zas a znovu trápí nesmyslnými pochybnostmi o sobě. Ty vznikají z toho, že si kladou špatné otázky, totiž otázky, které se ptají na vinu a na to, proč udělali chybu. Ale žádná vina neexistuje. Když klíč nejde do zámku, kdo má na tom vinu? Zámek nebo klíč? Neexistuje žádná vina, jen skutečnost, že tyto dvě věci se k sobě zrovna nehodí. Jestliže si člověk s někým nerozumí, jsou jen dvě možnosti. Buď se lidé rozejdou, nebo najdou společnou cestu, novou strategii, jak spolu vycházet. Ale ptát se na vinu, jestliže nevýjde mezilidský vztah, je zcela zbytečné. Neboť každý člověk jedná tak, jak považuje za správné, a vždy zkouší udělat to, co považuje ze svého pohledu za nejlepší možné. Jestliže se tedy partnerství dostává do kolizí, pak tedy proto, že ti to lidé spolu nemohou vyjít. Avšak neexistuje zde žádná vina, neboť každý člověk má právo jít svou vlastní cestou a uskutečňovat své vlastní sny a přání. Jestliže tyto neharmonizují se sny a přáními toho druhého, vede to právě k rozchodu. Vina existuje jen tam, kde někdo jinému nebo sobě způsobí újmu. Vždy je někdo, kdo zraňuje a kdo se zraňovat nechá. Na to byste neměli zapomenout. Přiznejte si tedy právo prosazovat svou vlastní osobnost, ale přiznejte toto právo taky všem ostatním. Hledat vinu zde je absurdní. Jestliže si myslíte, že něco nezvládnete, pak máte pravdu. Neboť v tomto okamžiku vypnete mozek v těch oblastech, které by mohly vaše přání realizovat. Víra určuje, zda něco můžete uskutečnit nebo ne. Neboť je to váš osobní systém víry, který vás posiluje nebo oslabuje. Není důležité, co si o vás myslí ostatní, nýbrž to, čemu věříte vy. Měli byste tedy kvůli vašemu vlastnímu životu a vašemu osobnímu úspěchu, Vyškrtnout z vaší slovní zásoby slovo nemožné. Jestliže věříte, že něco můžete, nebo věříte, že něco nemůžete, máte vždy pravdu. Žádné rozhodnutí je také rozhodnutí. Neučiníte-li žádné rozhodnutí, udělají to za vás jiní. Úspěch je vždy něco osobního, vzniká z uskutečnění vašich snů, z realizace vašeho talentu a intuice. Tedy spokojení a úspěšní můžete být jen tehdy, když uskutečníte své vlastní cíle. To předpokládá vlastní rozhodnutí. Minulost nemá žádný vliv na budoucnost. Necháte-li se neustále mučit a ponižovat svým partnerem, můžete okamžitě učinit jasné rozhodnutí, že toto více nepřipustíte a zařídíte vše potřebné k ukončení tohoto trápení. Nemusíte tedy stále vyčkávat jen proto, že trpíte už pět let. Minulost tedy může ovlivnit vaši budoucnost jen potud, pokud to sami připustíte. Netvrdím, že je jednoduché oprostit svůj život od minulosti, ale zcela jistě tvrdím, že minulost nemusí ovlivnit vaši budoucnost, jestliže jste připraveni zaplatit za to cenu, kterou sebou přináší vaše rozhodnutí provést změnu strádáte v partnerském vztahu, nemůžete být úspěšní a efektivní. Vaše energie je nesmyslně promarněná a spotřebovaná na nesmyslné myšlenkové pochody a hádky. Představte si, jak po odstranění příčin svého dnešního a tělesného strádání opět získáte schopnost být úspěšní, a sice již tím, že máte navíc k dispozici energii, kterou jste dříve spotřebovali. K uchování správné kvality života byste měli jednat tak, jako by dnes byl poslední den vašeho života. To ovšem neznamená, že byste neměli programovat a plánovat svou budoucnost. S dobrým a jasným plánováním budoucnosti musíte vždy začít dnes, neboť nikdo z nás neví, jestli bude nějaké zítra. Ve skutečnosti však žijeme vždy v budoucnosti, protože každá nová vteřina je již budoucností. Budoucnost je nyní. Žijte tedy nyní v budoucnosti. Každá minuta, na kterou čekáte, abyste zařídili a prožili vlastní, úspěšný, zdravý a spokojený život, je nenávratně ztracena. Jsou lidé, kteří vždy čekají na správný okamžik nebo na pokyn osudu, aby změnili svůj život. Tito lidé budou vždy čekat, neboť správný okamžik pro ně nikdy nepřijde. Tito lidé nerozpoznali něco velmi důležitého. Vždy je ten správný okamžik k provedení pozitivních změn a nikdy není pozdě něco změnit. Za každou hezkou vteřinu, která přijde, má cenu bojovat. Můžete myslet na minulost nebo na budoucnost, ale žít budete vždy v přítomnosti. Pomáhejte ostatním lidem, aby byli úspěšní. Není nic krásnějšího než upřímný dík bližního. Zaměření sami na sebe jste jako válečníci bez přílby. Čeho všeho už lidé společně dosáhli? A jaký význam má úspěch, jestliže ho s vámi nikdo nezdílí? Jestliže na vás není nikdo pišný, hrdý? Být úspěšný a osamocený znamená ve skutečnosti být poražený. Využívejte možnosti dávat vždy něco víc, než druhý očekává. Pomáhejte kdykoliv jen můžete, aniž byste se nechali využívat. A nikdy nebudujte své štěstí na neštěstí druhých. Buďte čestní, přímí, spolehliví a korektní. Jste-li vyrovnaní, bude vás mít každý rád, protože lidé se bojí nevypočitatelných reakcí druhých. Jestliže jste čestní a otevření, budou k vám druzí také čestní a otevření. Pomůžete-li druhým být úspěšnými, pomohou vám také k úspěchu. Držte se tedy zásadně daleko od negativních myšlenkových pochodů. Usilujte o úspěchy, které si ve svém životě přejete vždy pozitivním způsobem. Všude v životě najdete důkaz proto, že stejné přitahuje stejné. Tedy chovejte se k jiným vždy tak, jak byste chtěli, aby se chovali k vám. A dejte životu to, co byste chtěli, aby vám život vrátil.